Dobrý den, ahoj, vítám vás u 9. dílu seriálu Vyrob si cajk. Tématem dnešního dílu je opět posuvka, akorát tentokrát to je posuvka, kterou použijeme při srovnávání materiálu na srovnávačce. Funguje to následujícím způsobem. Jedu, rovnám prkno, když dojedu nad hoblovací válec, tak ještě před ním přehodím tu ruku za něj, bezpečnost práce na prvním místě. Jedu dál, rovnám a právě na dojetí použiju tu posuvku. Samozřejmě teda je lepší mít ten stroj za play, ale pro účely videa nám to stačí. Tu posuvku jsem vyrobil ze smrku. Často se někdo ptá, jakou používám povrchovou úpravu na tady ty věci, tak je to směs lněného a tungového oleje v poměru 1:1. Výkres máte na stránkách. A ještě k tomu výkresu, tady tu spodní část můžete si vyrobit z jednoho kusu, tak jak jsem to vyrobil já i s tou zarážkou, nebo si tam tu zarážku nalepte. Určitě bych ji nepřidělával vrutama ze spod, tak jak jsem to už někdy viděl, protože prostě může se stát, že někdy tím koncem zajedete do toho hoblovacího válce, když budete dělat rovnat nějaký slabší materiál nebo něco a hrozí jednak nějaké zranění nebo poškození stroje. Já jsem tam potom nalepil i tady tu rukojeť, pokud máte lepidlo, kterému věříte, tak to můžete udělat taky. Tak, to je všechno a já se teda budu těšit u dalšího videa seriálu Vyrob si cajk, že se zase uvidíme. Mrkněte na okénko z výroby a jinak na shledanou a čus.